já jsem Matis a tímto vás vítám u mého nového videa. Dneska si ukážeme tuhle krásnou hru po stopách Zoo Praha. Tato hra vás provede po zoo z pohodlí domova a určitě vás zábavnou formou přiučí něčemu novému. Balení obsahuje snadná pravidla pro základní a pokročilou variantu. Dále pak 6 mazatelných desek návštěvníků. Ty si na začátku hry hráči rozeberou. Každý návštěvník má odlišné výhody pro hru. Samozřejmě nesmí chybět ani 6 mazatelných popisovačů s houbičkou pro každého hráče. Ve hře najdeme také 6 figurek návštěvníků se stojánkem, kterými se budete po zoo pohybovat po mapě. Herní deska krom mapy Zoo Praha obsahuje také 5 barevných poliček pro umístění karet příslušné barvy. Na mapě se nachází 4 reálné vchody, což jsou vlastně startovní polička hráčů. Vchody jsou označeny černou barvou. Ostatní polička jsou barevně znázorněny dle okruhu otázek. U některých poliček se nachází symboly speciálních žetonů, které můžete pro hru získat. Karty s otázkami v 5 barvách mají z druhé strany odpovědi. Modrá kategorie je znázorněna stopou varana Komockého, který symbolizuje rozvoj zoo v období povodní a zvyšování mezinárodního významu zoo. Zelená stopa pak znázorňuje Velemloka, který inspiroval Karla Čapka. Je ohlédnutím do minulosti i pohledem do budoucnosti. Žlutá stopa je lví, připomíná jednoho z prvních zvířat v zoo. Oranžová je koně Převalského, která zdůrazňuje podíl zoo na záchraně tohoto druhu i ochraně mnoha dalších živočichů. Červená pak patří ptákovi a upozorňuje na chovatelské úspěchy v zoo. Hra obsahuje také bodovací kartičky, na základě kterých se hráč dozví, jaký bude potřebovat splnit okruh otázek. Herní žetony v barvách okruhu mají z jedné strany stopu, z druhé pak 3 druhy v každé barvě. Zelená barva obsahuje Velemloka čínského, lesce a vodnici posvátnou. Oranžová barva pak Lachtana, koně Převalského a gorilu. Máme tady také červenou, která obsahuje Aru hyacintového, supa mrchožravého a také je zde tučňák Humboldtův. Modrá barva nese želvu obrovskou, gaviála a varana Komockého. A nakonec žlutá barva pak slona indického, ďábla medvědovitého a lva. Samozřejmě v balení najdeme i žeton začínajícího hráče a žetony stanice lanovky, občerstvení a prohlídky s průvodcem. To jsou ty fialové vlevo nahoře. Hra je skvělá a já věřím, že s otevřením nového pavilonu pro letní medvědy se dočkáme rozšíření. A návod, ten si ukážeme v příštím videu. Tak ahoj!